Máme tady další neděli, což znamená, že tady máme další rozkecáno. Takže klasicky máme hodně téma, zdraví vás Práža s Vilkem, jako vždycky, ahoj. Ahoj, ahoj. A témata máme Blinda, Kutýňa, Kasiase, Početína, Klinecmana, Sancha, děcka jako maskoty, milánský derby, Ziyecha v Chelsea, Guardiolu, který není nejlepší trenér na světě, podle jeho slov, a potom vyřazení Manchesteru City z evropských pohárů. Takže na tohle všechno se podíváme, jako první tady máme Blinda, který po operaci srdce znovu hrál. Co nám k tomu řekneš, Vilko? Tak asi pročítám tu celou zprávu v prvom rade. Daily Blind se poprvé po prosincové operaci srdce vrátil na hřiště, a to v pohárovém utkání Ajaxu z Vitesse, kdy naskočil v závěru a odehrál cca 25 minut. Zdravotné problémy se u Blinda prejavili 10. decembra pri utkání Ligy majstrov s Valenciou. Behom než si 29-letý bývalý hráč United stěžoval na závrate. Vyšetrení odhalilo zánět srdečného svalu a lekári mu operovali přístroj, který sleduje a v případě potřeby reguluje srdeční rytmus. Čiže Blind je zpět, nevím, to jeho vyjadrenie, prečítaš ty? OK, takže vyjadření Blinda. Jsem rád, že jsem zpátky na hřišti, byl jsem trochu napjatý, protože člověk předem nikdy neví, jak to půjde. K tréninku se překvapivě... OK, to řekl teda Blind. Ty vole, to... Jo? No jo, ale to další, no to je jedno. Doktoři mě museli držet zpátky a brzdit mě, protože jsem chtěl zpět, jak jen to bude možné. Nebál jsem se, chtěl jsem na hřiště co nejdříve. Vyjádření Blinda. Něco k tomu asi? Asi ne. Nechceš, jo? Jsme rádi, že se vrátil. Jo, určitě. Že to není nic vážné a... A jak zní nějakým centrom pozornosti našej. Či? To určitě ne. Ale tak jsem říkal, jestli nechceš k Blindovi, víš? Jste kamarádi. Sympatiak, mal jsem ho rád. Srdíčko. Ale ostříhal bych ho. Hezu. Tak jo, dvojka a Coutinho, odchodu z Liverpoolu nelituju, nekecej. Podle jeho slov. Nedívám se zpět, rozhodl jsem se jít jinou cestou, tak to prostě je. Soustředím se výhradně na plnění mých osobních cílů, stejně jako se Liverpool kompletně soustředí na plnění svých týmových cílů. Jsem pyšný na období, které jsem z Red strávil, nyní se ale musím dívat kupředu. Liverpool je na absolutním vrcholu, viděl jsem to již loni, kdy zvítězili v Lize mistrů, nejsem tím vůbec překvapen, mají skvělé hráče i manažera, jsem velmi rád, že jim to tak šlape. Stále tam mám totiž plno přátel, ať už mezi hráči, či přímo v klubu. Smutek či lítost avšak necítím. V první řadě kecá, ale to je taky to fotbalové vyjádření, který asi nikoho úplně šokovat nebude. Je to takové to vyjádření spíš, který jako musí dát, i když nechce. Takže tu akceptujeme, Coutinho, vezmeme to, promineme ti to. Vezmeme to? Promineme mu to. Aha, tak to určitě. Ale jinak určitě to není upřímný, protože mnohem radši by byl 100% v Liverpoolu momentálně. No si protože odkedy odišel z Liverpoolu, tak išel výkonnostně dole jednak on a jednak aj kluby, v kterých hrál. Respektive hraje. No jasně, a Liverpool šel brutálně nahoru od té doby. Od té doby je prakticky Liverpool nejlepší klub asi na světě, s tím, že jednu chvíli byl City dost dlouhou dobu, ale momentálně asi je to už Liverpool. No. Jo, čiže nevěřím, že to nelituje, že jsem se na tom zasměl. Akože. Jo, ale je to jakože v pohodě tohle. Nějakým způsobem akceptovat, protože on nemůže říct, víš, že toho lituje, že... To nejde. Jak by vyzeral? Právě, to může říct v momentě, kdyby se do Liverpoolu vrátil. Tak může říct, že zpětně toho lituje. Alebo na konci kariéry, keď si napíše nějakou knížku. Tak. A to si myslím, že určitě se stane, že to řekne. Ale takhle to říct nemůže, má všechno pořád před sebou. On by si tím zavřel vlastně úplně dveře už v Barceloně. A to podle mě ještě nechce, protože by v létě, jak jsme se už bavili v podcastu o Barceloně, který jinak doporučujem, protože byl skvělej, tak by si tam úplně tím zavřel tu cestu, no. A má tam podle mě šanci. A já si popravdě už ani nevím představit v Liverpoole, protože dost se o tom špekulovalo, že aby se Coutinho vrátil, všechny ty comebacky, prostě jak hráč
z nejakého klubu odíde, tak potom, ak sa mu nedarí, tak sa stále bude špekulovať, aby sa vrátil, ale ja už sa tam neviem predstaviť, popravde. Proč ne? Že by sa skutočne vrátil do Liverpoolu. Jednak by stal dosť veľa peňazí a neviem si ho tam predstaviť. Neviem ako ty, ale za mňa jako, to prúser. Z jakého dôvodu? Ja neviem, tak v strede poľa, kde by hral? Ja jako, že viem svoj názor, mne jenom zajímá, proč ty ne. Neviem si ho predstaviť v strede poľa ako kreatívnu zložku. A proč? Keďže oni tam majú troch hráčov, je tam Wijnaldum, potom tam sú zvyšní dvaja a aby to on tak odmakal ako Wijnaldum, za mňa nie. OK. To dává asi smysl, no. Za mě právě ne kvůli tomu hernímu stylu, jakým jako právě hrajou. Ty už to z části řekl. A pro mě je to... Lidi to pochopí, když se podívají na moje video o Liverpoolu, který má nějakých 20 minut. Je to asi 2 týdny stará věc. A tam jsem vysvětloval, jakou úlohu mají střední záložníci v Liverpoolu, která je úplně jako unikátní. A jakým způsobem tam fungují krajní beci. Nebo respektive jaká je jejich úloha. Takže tam to hodně jako pochopí, proč za mě by ten Coutinho asi taky nebyl ideální varianta, pokud by se nějakým způsobem nezměnil ten styl, což je blbost změnit. Že jo? Je to blbost změnit a asi by trpěli trošku defenzivně. Je to tak, no. Tým je pádem. To tak, no. Takže tak. Ako zase tým pádom nehovoríme, že Coutinho je úplne nejaký lenivec, to nie, ale asi... To ne, ale... Nejakým tým... No? No, oproti práve hráčom, ktorým má uprostred... No, ono je rozdíl, on Coutinho absolútne v pohode zvládne hrát v trojčlenných záloze, v tom není vôbec určite žádný problém. Ale rozdíl je v tom, že trojčlenná záloha Liverpoolu je dosť defenzívny. Oproti iným týmom je extrémne defenzívne ladená. Prakticky všichni tři jsou tam jako tlačený do toho, aby bránili. Všichni tři střední záložníci, což v žádným jiným týmu, nebo neříkám, že v žádným jiným, ale teďka momentálně mě nenapadá žádný tým, který by byl až takhle defenzivně nastavený. Žádný velkoklub, žádný velkoklub. Tak, žádný velkoklub, přesně tak. Takže, a jinak já jsem se možná ještě vlastně teď mám i příležitost se k tomu vrátit, protože já jsem vlastně o tom dělal to video a lidi mi tam psali, protože já jsem tam řekl, že ten systém, který hraje Liverpool, tak je unikátní. Že takovýmhle systémem ještě žádný tým jakože nehrál. A právě mi tam i lidi psali, že to není unikátní, že tak to už hrál dřív Real, že měl taky ofenzivní backy a tak. Ale rozdíl právě mezi Realem a současným Liverpoolem, myslím jakože bývalý Real, tak byl, nebo respektive je, právě v tom, že Real měl kreativní hráče uprostřed hřiště, který se ale taky tlačili dopředu. A rozdíl v tom Liverpoolu je, že oni tam mají primárně bojovní hráče, že kromě Wijnalduma tam ani není žádný kreativní hráč. A mít uprostřed hřiště Krosse s Modričem, který se sice úplně netlačí do koncovky a nedávají góly, ale brutálně ti rozehrávají prostě hru a jsou to na přechod do útoku a celkově na tvorbu hry jsou to jedni z nejlepších hráčů na světě a ve své době byli úplně nejlepší. Ve své době myslím třeba 2 roky zpátky. Tak len keď si porovnáš, že napríklad pravého záložníka v Liverpoole môže hrať Henderson a tam hral Modrič, tak to je proste porovnateľné. No jasne, to je úlet. A i Wijnaldum a s Krossem, že? To porovnanie podľa mňa... No, okej. Ale to porovnanie bude, že len Henderson, Modrič, to ide porovnať. Keď Modrič chytil loptu, tak on ju vedel vyviezť až po kraj 16-ky. Práve. Superový. Práve. Tak jenom to som sa chtiel trošku vrátiť k tomuhle videu, že... Ta úloha nebo ten způsob, jakým to hraje Liverpool, dobře, pokud se na to podíváš jako plný primitiv, tak vidíš, že krajní beci utíkají dopředu, v Realu jaký utíkali dopředu, jak je to stejný. OK, ale pokud se nad tím trošku zamyslíš a podíváš se i na pohyb těch středních záložníků, tak právě se dostaneš k tomu, že Liverpool je mnohem defenzivně líp nastavený. Neříkám, že celkově ten tým je lepší, že ten systém je lepší, ale je... Přesně uspůsobený. Defenzivně stabilnější. Je defenzivně stabilnější, což nemusí znamenat, že je lepší, ale je přesně stavěný na ty hráče, který Liverpool má, na typy hráčů, který má.
Což z toho podle mě dělá nejlepší možný systém, který je pro současný Liverpool. K tomu... A nie že len kterých má, ale který se oni vybrali, keď si tak vezmeš. Je to tak. Protože Fabíňa, Wijnaldum a týchto hráčov si kúpil Klopp. On vyťahol Arnolda, on vyťahol Robertsona, vlastne kúpil. Aha, aha. Vieš, čiže otázka, áno, je to najlepší štýl na tých hráčov, ktorých tam majú, ale oni si ten štýl sami vybrali. Hmm. To jo. Že tak chcú hrať. Jo, jo, je to tak. Na druhou stranu si myslím, že to je zase ovlivnený peniazma. Já si myslím, že kdyby měli víc peněz, tak klidně toho Krosse nebo Modriče v té záloze rádi budou mít. A zase by se to trošku pozměnilo. Nemyslím samozřejmě v současné době, nemyslím Modriče, který mu je 34, ale myslím Modriče, který mu je 28 a byl nejlepší záložník na světě. Mm-hmm. Ty myslíš, že ne? Kto ví, tak Liverpool podle mě dokáže strelit velkou čiastku za hráčov, čiže oni keby ho podľa mňa veľmi chceli, tak by ho kúpili. Otázka je, či to je pre nich priorita. No jasne, no. No ako Modriče, takhle, Modriče by v 28 žádným prípade nekúpili, pretože Real byl v tý době na vrcholu a on by v žádným prípade neodešel a neměl ho vůbec žádný důvod prodávat. Takže jako určitě by ho nekoupili, ale otázka je, jestli by po něm vůbec šli. Já si myslím, že... Nevím, no. Jako, myslíš si tak, myslíš si, že ten tým, s jakým je Klopp, takže by Klopp nevyměnil toho středního záležníka za žádného jiného. Na úkor těch beků? Jak to myslíš na úkor beků? Tak dáme tomu, ak by tam ušel už možno nějaký kreativnější hráč do toho středu pola, tak možno by ty krajní věci už nemali tak ofenzivné úlohy. No tak to je to, co jsem říkal, že jo? No, čiže vravím, že otázka je, či by tam priviedol toho jedného stredného záložníka a menil systém, ktorý teraz funguje, s tým, že by vlastne tí beci si museli meniť tú úlohu. Tak na to je odpoveď podľa mňa určite ne, pretože teďka to dokonale funguje, tak proč by to niekto menil? No, to som sa povedal, že teraz to je dokonale, že prečo by to mal meniť. Tak som to preto myslel. Mm-hmm. Jo, tak to souhlasím, no. Čiže, čo ja viem, odpárať, či kúpiť nového stredného záložníka a odpárať si tým možno ofenzívny potenciál Arnolda s Robertsonom by nemuselo byť šťastné riešenie. Uh-huh. Jo, to dáva smysl, to sa zhodne mno. Tak jo, tak pojď trojku. Casillas ako predseda zväzu. Slavný brankár by rád viedol španielský futbalový zväz. Podľa rozhlasovej stanice Cadena Ser bude 38-letý kapitán mistru sveta a Európy a nynejší hráč Porta kandidovať na predsedu. Pokud by uspiel, aktívnu kariéru by ukončil. Casillas prodelal loni v kvietnu během trávni... infarkt. V tréningu sa rozvoľna vrátil po pol roce a pokud by uspiel na politické scéne, s futbalem by skončil na dobro. Španielský zväz teraz vedie Luis Rubiales a o funkcii sa bude uchádzať znova. Voľby by sa mali konať na podzim. No a tu už sú nepodstatné informácie. Neviem, čo k tomu sa vyjadriť, nesledujem španielský zväz, aby som vedel, aká je tam situácia, ako sú spokojní s prácou Rubialesa, čiže... Ja taky ne, ale Casillase bych tam videl určite rád, celkově sem pro nasazovanie futbolistu. A myslíš si, že by na to akože mal? Pretože Kondor má na predsedu zväzu? Hele, to vôbec neviem, pretože... Ako bývalý futbalista? Hele, takhle, môžu ti říct, nebo takhle, ja nebo vyjadřuju se na věci, o kterých něco vím. Takže můžu ti říct na, víš, že sportovní ředitel, trenér a tyhle věci, u kterých jakoby rozumím, co ta práce obnáší. Co se týče předsedy svazu, absolutně nevím, co to obnáší, takže nevím. Ale jenom rád bych ho tam viděl, protože ho znám, nebo jeho znám prostě, víš, že vím, kdo je Casillas. Takže z tohohle pohledu, ale absolutně nevím, co ta práce obnáší, absolutně nevím, jestli se na to Casillas hodí, takže tady z toho pohledu to vůbec nemůžu hodnotit, vůbec nevím, jak si vede Rubiales, takže je to spíš jenom, že rád bych ho tam viděl. A minimálně by to bylo, víš, bylo by to zase téma, že když něco udělá Rubiales, tak to nikoho nezajímá, pro nás do rozkecána. Když něco Casillas změní, tak hned máme téma. To ano, ale keď si představím například takovou... ty úkony, ktoré robí prezident Slovenského futbalového zväzu. Napríklad? Vieš, tak on napríklad, ak sa teraz postával nový štadión, on to komentoval, výstavba, projekt,
alebo napríklad ak sa odvoláva tréner, tak on má tlačovú konferenciu. Ak sa nominuje nový tréner, on má tlačovú konferenciu a tieto veci. Čiže podľa mňa to nie je také vyslovenie, že v tom nevidím problém. Futbalové. Myslíš? Nevidím v tom problém. Kasi asi inteligentní človek. Hm. Lebo pre mňa tam je veľa aj takých tých ekonomických vecí a takých tých možno právnych, možno šťastie politických, vieš. Nevím. Tak ako politický to je ako částečno. Hele, nevím. Ja ako Kasi asi pro mňa inteligentní človek, minimálne tak pôsobí. Ale neumím, ja fakt ako nevím přímo, víš, co to obnáší. To, co jsi mi řekl, se mi přijde jako v pohodě. Hmm. Ale určitě tam toho bude mnohem víc a do toho už nevidím a ani se do toho asi moc pouštět nechci. Víš, pokud jsme přesně nevěděli a neměli tady předsedu svazu, který nám řekne, co to obnáší, tak... Radši nech je trénovat malých chlapců. A proč myslíš? Tak já radši vidím těch bývalých futbalistů, keď trénují a... ako keď sa drbu do nejakých takých vysokých týchto miest. Ja si nemyslím, s tým třeba nesúhlasím. Jako. Nie? Mne to nevadí, že jdou do tých míst. Pokud Casillas ví, co to obnáší a myslí si, že na to má a chce to dělat, bude ho to bavit, tak proč ne? Ja som za to naopak jenom rád. Ako keď sa na to pozeráme z toho pohľadu, že keď ho to bude bavit, tak určite áno. Ja sa na to pozerám z pohľadu odovzdania skúsenosti nejak tým hráčom, deťom, budúcim futbalistom, vieš, nejakým takýmto pohľadom. Mm-hmm. Nemyslím si, že Casillas ovplyvní z pozície prezidenta alebo predsedu Španielského zväzu nejak tú mládež. OK, on možno vie vybudovať niečo, ale myslím v tom smere odovzdávania tých vlastných skúseností. Jako s tým ja súhlasím a pokud bych chtěl trénovať tú mládež, tak som určite proč ne? Ale kdyby jich chtěl trénovat, tak může a šel by to dělat. Víš, já to zase beru z tohohle pohledu. Mm-hmm. Ale pokud chce dělat vlastně něco ve svazu, tak proč jako ne? Je to jenom o tom být sám k sobě upřímnej a vidět, jestli na tohle má nebo nemá. Určitě. Ale nevím, jaká je tam situace s tím Rubí Alesou, že co to tam vůbec vlastně je. To je druhá věc, no to nevím ani jeden. Víši. To viem, aké mal prešľapy, povedzme si úprimne, Španielsko nie je tiež nejaká svätá krajina, korupcia a podobné veci sú tam, čiže kto vie, ako to funguje. Možno keď si Casillas uvedomuje, že ako na tom je zle ten zväz a že ten futbal ide nejak dole španielsky. Aha, to je také možný, no. Tak samozrejme to bude chcieť snažiť zachrániť práve on. Aha, to je dosť možné. Je to dosť možné, čiže v tomto smere možno by tomu španielskému futbalu pomohol inak, ako nejakým odovzdávaním skúseností a podobné veci, trénovaním. Ale nevidíme do toho, čiže poďme na Početína. Okay. Takže vyjádření Početína. Abych byl upřímný, moc rád bych pracoval v Premier League. Vím, že to bude těžké. Prozatím budu čekat, uvidíme, co se stane. Hodně jsem o sobě přemýšlel. Vím, že musím být připravený. Věci se mění každý den a já nechci být překvapen. Jsem připraven na další výzvu. Jsem si jistý tím, že následující výzva bude fantastická. Byl jsem v Argentíně, v Kataru, ve Španělsku, mám tady Jesuse Pereze, svého asistenta. Ten sleduje zprávy a možnosti, sám jsem si některých zvěstí povšiml. Dříve byla Anglie hodně uzavřená, teď už je tady ale spoustu manažerů ze zahraničí, mají velký vliv, lidé jsou otevřenější. Když jsem poprvé dorazil do Southamptonu, hráči byli zvyklí hrát dlouhé nakopávané míče a presovat. Muselo dojít ke změně mentality, teď je to jiné. Premier League je nejlepší liga na světě, můžete tam vidět odlišné styly. Takže... Pojď, synu. Vítáme ho v červené barvě. Velmi rádi. Jo, bylo by to skvělý, pokud by s tím týmem neudělal nic ani Pochettino, tak můžou jít do třetí ligy místo City. Ale ne, jakože to už by bylo úplně, že ty vole... Ako ja už som aj teraz toho názoru, že nie je to všetko vyslovene o manažerovi. No. Pretože ten tým nedokázal poriadne zvednúť ani Mourinho. Ako dokázal, ale vieme, ako to celé dopadlo. Čiže určite je chyba aj niekde inde, ale o tom určite sa teraz nemusíme baviť. Ale už keby to fakt nedokázal ani Pochettino, tak ja už akože neviem čo viac. Akože... Asi neviem, asi by sme museli vrátiť Fergusona, alebo ja neviem. My dva by sme tam šli trénovať. Nevidel by som už riešenie, pretože
Bol tam nejaké takto škótske pokračovanie nejakej dlhovekosti v klube, ktoré sa snažili s Moyesom. Mm-hmm. OK, nevyšlo to. Potom tam bol Pragmatic Van Gaal, proste diktátor. Neviem, ak inak ho pomenovať. Yeah. Neúspel. Potom tam bol Mourinho proste. Opäť kontroverzná postava, ale vieme, aké má úspechy. Čo všetko dokáže urobiť s tými hráčmi. Neúspel. Teraz je tam legenda klubu, opäť úplne odlišná osoba od všetkých tých ostatných. Opäť je to na PPPPP. No a už neviem, kto iný by tam mal prísť proste. Početino. A čo iné by sa... No, jedine. Asi už fakt len on. A keby už ani on neúspel, tak... Asi to máme, môžeme zabaliť. Mm. Uvidíme. Počkáme si. Ty nás budeš informovať. No ja som ti to už nepísal. Ja vím. Však i dneska som sa tam... Čo nám videli pri Woodwardovi? No ja, vidíš to? Tak řekni, až to bude ofiko. No, tak to až do konca sezóny. No, však do tej doby je to out, ale když to bude ofiko, tak budu mít radosť. Zatím k tomu mám stejný postoj, ako vždycky ke spekuláciám. Hodne sa mluví. Ja budem mega veľkú radosť. No však ja taký. Ja som taký zdrženlivý zatím, protože vždycky sa hodne mluví. Zakiaľ si na tom nerob veľké oči, zakiaľ je to len blud. No, však jasne. Ja ti napíšem, keď to bude reálne. Ako vždycky. Ja vím, ale i když mi napíšeš, že to je reálne, tak ja vždycky říkám, OK, až to bude ofiko, tak toho začínam brať vážne. No, určite. Takže tak. Preto si točil video o Sanchezovi 3 týždne vopred. Netočil som 3 týždne opred. Tak týždeň. No ani týždeň to nebolo. Týždeň ale, bol. Týždeň, ale. Tak mi veríš. Ale. Týždeň dopredu, ale. Sanchez bol tam nachystaný. Byl nachystaný 2 dny dopředu. No, a natočil si ho 3 dní. Ne. Pokračuj. Tréner Klinsmann končí. No, to je akože úplne topka správa. Jürgen Klinsmann nečakane po pouhých 10 týždňoch zložil trénerskú funkciu u futbalistov Herty Berlin, za ktorú hraje český záložník Vladimír Darida. Legendárny útočník a niekdajší kauč nemeckej futbalovej reprezentácie to oznámil na osobnom Facebooku. Pozdej jeho okamžitou rezignáciu potvrdilo i prekvapené vedenie klubu. Prípravou mužstva byl dočasne poverený jeho dosavadní asistent Alexander Nouri. Takový vývoj nás dnes ráno prekvapil. Nic tomu po intenzívnym zimním šestupovním období nenasvedčovalo. Konštatoval klub. No a čo sa týka tých intenzívneho prestupového obdobia, pardon, tak oni kúpili vlastne Astacibara, Pionteka, Kuňu a Lukáza Tuzarda za 80 miliónov eur a Klinsmann skončil v Herte vlastne so slovami, že necítil podporu. Ktorá je pre neho akože nejaká dôležitá pri záchrane a že on to tam necítil. Možno by niečo bolo vo vnútri klubu, možno nejakých asistentov, trénerov, predsedov klubu, neviem, ale každopádne za mňa 80 miliónov v zime investovaný, akože dosť veľká podpora. To podľa mňa nikto víc neinvestoval zimne. Ale kto vie, no. Čo konkrétne myslel. Ja bych sa nedíval, kdyby to bolo nejvíc historicky nejvíc investovaných peniaz v Bundeslize. V zimne teda. To... Ako? V zimne, kdyby to bolo historicky nejvíc investovaných peniaz v Bundeslize. Jo. Bych sa tomu vôbec nedíval. 80 miliónov, to je raketa. To podľa mňa ani Bayer nikdy neinvestoval tolik. V zimne. No. To je tak kto by akú podporu myslel, vieš, či tam niečo, asi tam bolo niečo jo, v kabíne? Jo, je to možné, do toho nevidíme, no. Pokud to uhral na tohle, tak je to možné. Ale ako, mi je to zvláštne vyjadrenie, že necítil podporu a dostal tam 4 futbalistov za 80 miliónov eur. Je to divné. Okej, Tuzard príde až v lete, ale aj tak toho hráča si asi vybral on a kúpili mu ho. Mm-hmm. A ber si, že teraz príde nejaký úplne iný manažer a povie, ty kokso, Piontek je kopito, Tuzarda hrať nechcem, lebo nechcem hrať na šesku, chcem hrať s dvoma osmičkami a neviem, Kuňa je tiež slabý útočník a chcem tam niekoho iného. No a 80 miliónov herty pošlo len tak dole vodou. No to bude akože úplne super. To bol tak skvelý ťah, že až. Aha, je to tak, máš pravdu. Snáď vedia, čo robia obidve strany. Tak pro Klinsmana je to v pohode, víš co, akože on... No tak on môže mať na saláme. No presne tak, to je spíš pro klub, to môže mít špatný následky.
Akurát Klinsmann môže mať zlé svedomie, že proste vytiahol z klubu 80 miliónov eur a spakoval sa. No to je ono, to je ono. Teďka otázka, jestli ty nákupy udial opravdu on, jestli nahoru neudial klub. Víš, že chtěl třeba úplně jiný hráče, ale klub řekl, že chce tyhle. Tomu neverím. To nevíme. Já jsem čítal nějaké vyjadrenie, že spolu jsme pracovali na prestupoch alebo něco také a že nás to prekvapilo. Čiže nemyslím si, že ty hráči byli vysloveně kupeni klubom. Tak uvidíme, uvidíme, no. Ono se toho možná postupně dozvíme. Co tam přesně bylo? Každopádně šestka. Dortmund bude chtít za Sancha 100 milionů liber v létě. Největší zájemci by měli být Chelsea a United. Anglický forward z Premier League odešel v roce 2017, kdy opustil City a připojil se k Dortmundu. Právě klub z Etihad má ve smlouvě klauzuli o tom, že může vyrovnat jakoukoliv nabídku, což znamená, že BVB je pravidelně o situaci tohoto forwarda informuje. V současné chvíli se ale Citizens o svého bývalého hráče nezajímají, tudíž svým rivalům nebudou stát v cestě. Sancho kromě zmíněného United a Chelsea přilákal i zájem dalších klubů. No, Sancho už jsme tady řešili několikrát, vlastně to, co jsme říkali v podcastu o Barce oba dva, tak se potvrdilo i touhle zprávou, co se týče té cenovky. Dává to smysl, jakože Sancho bude stát někde přes 100 mega, co se týče jako na eura. To jako dává to smysl nějakým způsobem. 120 je podle mě úplně jo, včera. Jo, 120 až 150 je podle mě úplně v pohodě. Momentálně je to prostě po Mbappém největší asi talent, který to dokazuje. To, že to právě dokazuje v letošní sezóně znova, tak tím už potvrzuje, že se s ním musí počítat. A vedle pravých krídelníků lepších asi nenajdeme, protože Sancho už je teraz prostě jeden z nejlepších krídelníků na světě vůbec. To je pravda. Fakt tam vedle lepších hráčů nenajdeme. Je to tak, no, je to tak. To je lepší pravý krídelník. Neříkám nic. Čiže tak, no. Jo, Sancho jsme probírali jakože hodněkrát, no, tam asi úplně... Neřekneme nic extra. A vidím to tiež na súboj Chelsea United. My sme riešili aj tu Barcelonu. A kto vie, myslím, že to City vypadne. Už uvidíme, ako dopadne to s tou Ligou majstrov a s týmito vecami, čo sa teraz rieši. Aha. Samozrejme, Sancho nepôjde do City asi, ak nebudú hrať Ligu majstrov, po prípade, ak ich vyhodia z ligy. O čom sa tiež vlastne špekuluje, že by sa to mohlo stať, aký ono tak vyzerá do science fiction, ale nikdy nevieš, čo sa stane. No už to, že vyhodili z Ligy mistrov je science fiction docela. No, podľa mňa tiež. Čiže City asi z tej hry trošku vypadne a zvlášť to väčší si budú môcť dovoliť vôbec investovať tak brutálne veľké prachy. Mm-hmm. Keď teraz mali problémy s fair play, tak asi ďalšie leto nepustia 300 miliónov dokopy. No jasný. Budú riešiť tie problémy, ktoré ich trápia. Což krídla určite nejsou. Nejaký stopér možno... Čo? Což krídla no, určite nejsou. No určite. Ale na tu Chelsea, United to vidím, ako sme hovorili, Barca by mohol byť taký kvázi divoká karta, na ktorú sme mi upozornili, či to tak vidia aj v Barcelone, to je druhá vec. Aha. A mňa ešte napadol klasický Bayern. Což by dávalo hodne veľký smysl, no. Čo by dávalo zmysel, ak by nešli po Sanem, že si povedia, že OK, San je zranené koleno, nebudeme riskovať, budeme sa snažiť dotiahnuť Sancha do Bayernu. A tam mi to tiež dáva brutálne veľký zmysel. Stejne tak veľký. Otázka hele, je, takhle, myslíš, že ho Chelsea bude chtít, i když má teďka Ziyecha? Ja si neviem, tyve, úplne ako. No otázka, aké majú plány so Ziyechom. Tak ako, kde inde by hrál, než na pravém křídle? Jako vlevo určite ne. On teoreticky môže hrát no, i uprostřed. Vlevo nie, ale práve, no práve. On tam hral dosť podstatnú časť sezóny. Myslíš, že by posadili Mounta? Dokonca som si aj čítal tieto rôzne články a práve tam bolo, že všetci ho majú zafixovaného ako pravého krídelníka, pritom je to desiatka. Čakaj, ja sa schválne podívam na Uscord, jak hral letošní sezónu. Že... Tak pol na pol to mal. Ty si skúkal na Uscord předtím, nebo ne? No, pozeral som.
Lebo som si to práve zisťoval, že som si tak pozeral toho Ziyecha a práve som čítal, že práve že on tam veľa nastupoval aj na tej desiatke. Ale ja si to viem predstaviť Chelsea 4-2-3-1. Kámo, s tým, že by šla zleva Pulisic. Má to púl na púl. Má 15 zápasů na pravém křídle a 9 uprostřed. Jsi si jistý? Jsem si naprosto jistý. Každopádně, všade jsem o něm čítal aj tak, že je to právě že desiatka. Tak nevím, no. A keď som si pozeral, myslím, na Reddite to bolo nejaké príspevky, alebo kde boli, a práve, že hovorili, že desiatka je pozícia, ktorá mu najlepšie sedí. Aha, aha. Ja to som nekoukal. Že ho všetci majú ako pravého krídelníka, ale že mu sedí najlepšie tá desiatka. Samozrejme, aj ak znesledujem, neviem. Hele, ako ja taky ne, ale ani číselne to není úplne pravda, pretože na desíce má 2 góly a 3 asistence. Oh, sorry. OK, 2 góly a 9 asistencí, to už je niečo iného. Mhm. OK, sorry. Jo, tak teď už to dáva smysl. Akože fakt som čítal o ňom výborné tieto správy na tej desiatke. Že tam hraje fakt otázka, vieš, posadím Mounta. Ono jde hlavne o to, že Mount je oblíbené s Lamparda, že jo? On s ním byl už předtím v derby. Lebo akože OK, posadiť by ho teoreticky podľa mňa vedel. To by pri aktuálnej forme nemusel byť až taký problém. Otázka, či ho posadí Lampard. No práve, no. Každý trenér má. Ale ja si to viem predstaviť 4-2-3-1. Vyhra zľava Pulisic, Mount, správa Ziyech. Jo, ale my sme sa bavili o tom, že dovedeš tam stále predstaviť toho Sanča? No to je jedine v tom prípade, ak by bolo reálne, že Mount bude posaditeľný. Aha. A nebo by hrál Mount zleva, což sa taky jako dělo v letošní sezóně. Ale to z mýho pohledu není ideální. Ale stále sa môžeme baviť o tom, že môže nám odísť Willian Pedro. Což sa stane? Čo sa asi stane? Určite. A tým pádom ty potrebuješ a mať aj nejaké varianty. A mať 4 top hráčov na 3 posty je podľa mňa úplne v čile. No. Či si iného názoru? Ty vole, tak ako... Jakože bys tam měl Sancho, Ziyech, Pulisic, základ a potom Mount, Odoi na lávce, jo? Mm? A teďka si nevybavuji, jestli tam není ještě někdo v Chelsea náhodou. Ale asi ne na křídlo, viď? A plus vlastně Loftus je na desítku taky, že jo? No, tak ho berím zraněného, na něj jsem aj zabudl už. Aha, aha. Ale pěkně to vela? Jako vela. Jako mě osobně nie. Vela jako úplně ne, ale... Jakože na křídla je to úplně v pohodě, na křídlo je to naopak málo. Protože tam máš jedinýho Odoje, to je prostě málo. To tam 100% potřebuješ ještě jednoho. Jo. Což vlastně je odpověď na to, že Ziyech nepůjde podle mě hra uprostřed. Myslíš, že ne? A-a. Já si myslím, že asi ne, protože těch křídel budou mít extra málo. Vím si, že oni pokud nepočítají se Ziyechem na křídlo, tak v létě musí přivést 2 křídelníky. Určitě. Protože by měli jenom 2, měli by jenom Pulisiče a Odoje, jinak nikoho na křídlo. Jo, alebo beru variant, že dáme Willianovi zmluvu. Nebo no. A máme ještě Williana. Jo, to je možný, no. Ako, ja sa nad tým špekuloval, mňa nenapadlo, keď prestúpil Ziyech, či to musí znamenať vyslovene, že Sancho do Chelsea nepôjde. Samozrejme, prvé ma napadlo, že áno, veď, kúpili Ziyecha na pravé krídlo, ale potom si tak čítal, vieš a tak. A vyšlo mi z toho, že ten Ziyech by kľudne mohol hrať aj na desiatke. A tam už som potom zase rozprával, no, tak ešte ten Sancho není úplne až tak vyradený. Otázka, čo Lampard? No, to uvidíme, neviem, taky uvidíme, no. Ale viem si to predstaviť 4-2-3-1, Pulisic, Mount, Ziyech. Yes. V tejto trojici. Ja taky. A vega si to meniť. Jo, práve, no. Otázka je, jestli to úplne top, ja třeba Pulisic ako neberu zase, ja už som to říkal pred jeho príchodem do Chelsea.
že já ho neberu jako z úplně toho nějak ultra top křídelníka. A koho tam potom dáš, víš? No, právě za mě je to jako, že spíš jako náhradník, no. No, ale ok, tým pádom, ako berieš ako náhradníka, tak potom tam ďalšie krídlo jednoducho musí prísť. No teď jo, ja s ním jako souhlasím, že za mňa práve Ziyech, ale k tomu by mělo přijít ešte levý krídlo. Do Chelsea. Čo by teoreticky mohol byť aj Sancho. Teoreticky jo. A dávalo by mi to väčší smysl. Mít krídla Sancho Ziyech uprostred Mount. Než a Pulisic práve ti môže hrať taky tú desítku. A na desítce Mount. A Vicky Zaragaj správa tak, dokonca, tak. Kde hrala aj v Dortmundu. No a víš, a uprostred práve môže sa střídat Mount s Pulisicem, plus tam máš ešte Odoje. A to je za mňa asi úplne ideální varianta, když nad tím tak přemýšlím. Mhm. Ale len som chcel povedať, že s tým Ziyechom, že nemusí to byť vyslovene iba hráč na pravé krídlo. Jo. Yes, to souhlas. Pretože veľa zápasov dohral na tej desiatke a idú práve, že lepšie reči na jeho adresu z tej desiatky ako z pravého krídla. Jako z tej desítky tam nedáva tolik gólu. Má tam jenom 2 góly za 9 zápasů, což je dosť málo. Ale má tam zase za 9 zápasů 9 asistencí, což je brutalita. Jako. Čo je brutalita. A naopak 15 zápasů na křídle má 6 gólů, ale jenom 7 asistencí. Takže má vás... Čo dáva zmysel proste, lebo... Proste je to ľavák, on je taký ten... No jasný, tlačí sa do středu. Uvodzovka Hrobenovský typ. Tak. Uvodzovka. Jdem na poslední, ale na další téma. Podle uniklých zpráv kluby z Premier League a Championship požadují za účast svých dětí na zápase až 700 liber za jednoho. West Ham, Nottingham Forest, Norwich, Aston Villa inzerují sazby až do výše 500 liber s ohledem na důležitost zápasu a to se přirozeně fanouškům klubu nelíbí. Nový předseda výboru pro kulturu, média a sport nyní po elitních klubech požaduje, aby snížili poplatky a pomohli tak sociálně slabším rodinám. Řekl, že být maskotem se stává výsadou bohatých a to je zcela proti kořenům dělnické třídy. Podle výzkumu Telegrafu odhaduje, že kluby Premier League, které si budou za účast dětí na zápasech i nadále účtovat za sezónu, stejný počet se vydělají okolo 500 000 liber. To je dobrá injekce, no. A jinak to asi jako dává smysl. Já osobně bych si za to neúčtoval nic a vybíral bych prostě děcka z akademie. Z akademie je fajn. Další věc je klidně urobit nějaké to verejné losovanie. Třeba, no. Děti se tam můžou hlásit. Je nějaký žreb, vylosuje se a to. Mně to stejně přijde to z akademie úplně nejlepší, protože ty tam vemeš hráče, kteří na to, je to pro ně motivace i do budoucna, víš? Určitě ano, ale vravím, že může být aj to, samozřejmě, jak chceš nějakých, aby se to nějak šírilo, víš, aby tam nebyli iba vyslovně stále hráči z akademie, víš, to robí tímto štýlom, dáš nějaké losování, když se přihlásí a vylosuje se, dajme tomu 5 dětí, které půjdou na ten zápas. Další věc. Stále máš nejaké, ja neviem, charity, deti sú proste choré, postihnuté, proste vieme, aká je doba. Aha. Kľudne prídeš, vyberieš 5 detí z nemocnice, ktoré sú vážne choré, alebo čo, splníš im ten sen a ne, aby si ešte 700 liber účtovali, ty kokso. Souhlas, taky to za mňa nedáva moc smysl. Sem za speniežení spousty vecí, ale tohle mi úplne smysl nedáva. A 500 tisíc liber, úprimne. To není nic. Čo to je? To je jak... To sú proste 1,5, pardon, je to 500 tisíc, to je taká 3/4 plat Decheu. Jo. Za týždeň. No jasne. To je úplne nic, to je absolútne nic. No. Čo to je? Proste nič, ale 700 liber pre nejaké decko, ktoré by chcelo to je extrémne, ísť na od, tak to je brutál veľa, zvlášť ak je nejak choré alebo niečo. Jo, je to extrémna jo, cifra pre Boha. Je to tak. Je to tak. Jak už jsme se tady bavili, tak Ziyech šel do Chelsea, to jsme prakticky asi vyřešili, jediný co můžeme říct. Takže stál 38 milionů liber, 45 euro. Ne, 40 euro, sorry. Plus další 4 plus je bonus. Nebo může přijít na bonusech. A prakticky jsme asi vyřešili všechno u něj. Mhm. Akurát, opäť som ho čítal zle, inak sa to vyslovuje Ziyech. OK. Čítali sme to Ziyech. Ziyech. Tak, pardon. Mhm. OK.
Jo, jinak tady, to, tady vidíš, i kolik přesně odehrál minut, tak má 606 na pravém křídle, 204 na pravém útočníkovi, 219, což máš dohromady prostě pravý křídlo a to je buď 4-2-3-1 nebo 4-3-3, prakticky ale pořád stejný post, pravý křídlo. Máš 800 minut na pravém křídle, 300 uprostřed a nějakých 80 na levém křídle, no. Mm. Což to mi nedává smysl, že máte 170 na defenzivním záložníkovi, to je blbost. To je to, no to ok, bylo. Tak to je to nic. Radši si necháme ty zápasy, to je úplný nesmysl. Dobré, desítku jdeš Guardiolu? Guardiola, nie jsem nejlepší trenér na světě. Čiže citujeme Guardiolu. Aký je nejlepší trenér na světě? Já jsem se tak nikdy necítil. Keď jsem s Barcelonou vyhrál 6 titulů alebo treble, necítil jsem se jako nejlepší. Vyhrával jsem díky tomu, že jsem mal v týmu veľkolepých hráčov vo veľkolepých klubech. Niekedy ľudia veria, že když ste Pep Guardiola, Jurgen Klopp nebo iné veľké meno, tak musíte vyhrávať všechny tituly každou sezónu s 2000 milióny body a stejným počtem gólu. Niekdy to ale není možné. Niekdy kvôli soupeži, niekdy z iných dôvodu. Žiadny tým v žiadnym sportu nikdy nevyhral všechny trofeje každou sezónu. Chcel by som s Manchesterom City vyhrať Ligu majstrov. No, to znie veľmi vtipne teraz. Je to môj sen. Nyní sa pripravujeme na Real Madrid a uvidíme, ako to zvládneme. Tento proces tieto 2 týždne prípravy je najšťastnejšia činnosť mojej profesie. Skúmame, co musíme udelať, abychom je porazili. Hej, kámo. No, ta čeština, to je ty vole, přesně to jsem říkal, budu potřebovat na záchod. Extrémně nutně. Ale jakože brutálně nutně, takže musíme dát tu toto, že se Guardiola nejlepší momentálně uvidíme, ale šel bych v rychlosti na to City, že nejsou v lize mistrů a mám tak minutu a půl, takže tak na 3 to můžeme protáhnout. Jinak dostanu průjem tady a to není dobré. Tak stopněm to. Nestopněm, no mé to dojedem, pojď. Fuh, dávaj. No, co k tomu povedať asi? No, jenom tu informaci a pak se k tomu zkrátce vyjádříme. Já se vyjádřím, půjdu tam a zbytek se vyjádřím. Já jsem to pročítal celé a myslím, že... Nemyslím tohle, myslím tu Ligu mistrů. Že tam City jsou vyřazený z toho. A že to jsme vám pročítali, o tom se nebavíme dále, jdeme na to, že jsou v Ligu mistrů vyřazený. To se každý rok někdo řeší, kdo je nejlepší, kdo není nejlepší. To bych nechal tak. Tak mi to povedz na budouce. No. Takže len niečo v skratke. City proste dodrbalo fair play nejakým spôsobom. Neviem, či zase tam mali tie machinácie s tými sponzormi a podobne. Neštudoval som to presne. Každopádne UEFA im dala 30 miliónovú pokutu a 2 roky zákaz hrania v Lige majstrov s tým, že to ešte ide na arbitrážny súd, vedia sa odvolať, bla bla bla. A celý ten proces sa natiahne. Každopádne je to reálna hrozba, môže sa to stať. Možno obídu sa s menším trestom, uvidíme. Každopádne niečo podobné im teoreticky hrozí aj v Premier League, kde ich tiež môžu potrestať. A dokonca som dneska čítal, neoveroval som si tú informáciu, videl som to na, myslím, na goal.com, kde písali, že teoreticky hrozí City, že by ich mohli preradiť až do 4. ligy, čiže až do League 2. Čo by mohol byť riadny prúser, samozrejme, neverím, že sa to stane, ale teoreticky im to údajne hrozí. Takže takáto info, no a každopádne, ak by bolo City bez Ligy majstrov, je to dosť zaujímavé, pretože už 2 týždne riešime, ako chce Guardiola vyhrať Ligu majstrov. A ak by ju nevyhral toho roku, tak by si musel počkať ďalšie 2. Tak už by nevyhral City. Je to dosť možné. Tak nebude tam zase 6 dalších let, že jo, to je blbosť. Pokud to přeřadí do League 2, tak by musel čekat 4 roky na postup do Premier League, další rok na Ligu mistrů. A no až ale ak by se to nestalo. Jo, tak to je něco jiného. Že ak by 2 roky neboli v Lige majstrů, už tak by to pro mě tam nemuselo no, být. No, to je možný, no, to je taky možný. No. Protože jak chce výslovně vyhrát tu Ligu majstrů, co si ty a neurobí to toho roku. Tak to bude hodně složitý. Tak ještě aby neskončil Guardiola v City. To je pravda. Chceš tomu ještě něco? Já ne. Tak, já jsem velice spokojen, mějte se přesně tak, jak chcete, já utíkám na záchod, čus. Bože můj. Nazdar.